Ahoj lidi, vidíte tohoto šneka? Chystá se provádět triky, které nikdo z nás neumí. Šneci jsou velmi neobvyklí tvorové, mají ulitu a pohybují se na břiše. Říká se, že se dokážou plazit i po ostrých předmětech a to si teď ověříme. Nejprve vezmeme pilku s ostrými zuby, jako je tato, a vyzveme šneka, aby tuto překážku překonal. Překvapivě se přes pilu bez problému přeplazí. Zkomplikujeme mu úkol tím, že mu nabídneme ostrý nůž. Když šneka z nějakého důvodu něco bolí, okamžitě se schová do své ulity. Ale tady to neuvidíte. Zázračně se plazí po ostří, což mu nijak neškodí. A teď si vezmeme to nejostřejší, co doma najdeme, žiletku. Je to prostě neuvěřitelné, jak se po ní pohybuje, jak je to možné? Jde o to, že hlemíšť pod sebou neustále vylučuje nějakou hlenovitou látku. A když se pohybuje, jeho tělo je na jakési hlenové podložce. Proto i když se plazí po žiletce, jeho tělo se nepoškodí. Pokud se vám video líbilo, nikdy neopakujte triky tohoto hlemíždě.